됐지만 나? 나?
hombre feliz es Pietario, pensa la tierra que te ha traído. Yeah.
Regionu Hornácko v malebném podhůří Bílých Karpat. A z Karpat se přesuneme úplně někam jinam, k Moravě. Vítáme zástupce mikroregionu za Moravu, kam patří obce Bílovice, Březolupy, Částkov, Kněžpole, Mistřice, Nedachlebice, Prakšice, Svárov, Topolná a Zlámanec. I když oblast nepatří mezi tradiční výrobce vína, i zde lze ochutnat výborné vzorky. Zajímavými turistickými atrakcemi obcí mikroregionu, které se zúčastní letošních slavností, jsou lužní lesy v obci Kněžpole s řadou endemitů a památkové domy v obci Topolná. A pro mě je velkou ctí, že můžu představit zástupce obce Bílovice v čele s panem starostou, inženýrem Jiřím Dohnalem. Dobrý den, vítáme vás na Hradišti. Obec se nachází severovýchodně od Uherského Hradiště a první zmínky o obci Bílovice pocházejí již z roku 1256. V posledních letech byla provedena rekonstrukce zámečku, kde sídlí obecní úřad, a rekonstrukce celého zámeckého parku, kam jste všichni srdečně zváni. No a k Bílovici samozřejmě neodmyslitelně patří i krojová hasa, kterou mezi námi taktéž vítáme. Tak my se teď odmlčíme, vítáme cymbálovou muziku, tak konečně se našel někdo. Vítáme cymbálovou muziku Včelara na folklorní soubor Včelaran z Topolné. Účastníci 9. ročníku slováckých slavností vína a otevřených památek. Vítá vás slovácká dechová hudba Topolánka! Zvolili jsme poněkud netradiční úvod, zazněla koncertní předehra českého hudebního skladatele a dirigenta vojenských hudeb Julia Fučíka s názvem Marinarela. No a pokračovat už budeme na lidovou notečku,
Doufám, že vám aspoň trošku zpříjemníme následující chvilky a rádi si s námi zaspíváte a klidně i zatančíte. Třeba právě na polku s názvem Pěsnička milovaná. Dozvěděla, Štěpáne, že ty jsi se k houslím dostal poněkud zvláštním způsobem, že rodiče první chtěli, aby z tebe byl kytarista. Tak řekni čemu nebo komu vděčíme za to, že tady teď stojíte a ty primuješ muziku. Jak mi bylo 6, tak mě rodiče chtěla na kytaru. A já jsem nějakou náhodou, ale jsem do třídy houslí. A tak si mě paní učitelka nechala. Já myslím, že to, že ta náhoda je dobrá, protože jsem v loňském školním roce probojoval až do ústředního kola ve hře na housle. Já jsem získal dokonce nějaké ocenění, je to tak. Tak nám něco zahrajte. Štěpán Blinka. Thank you.
nemůžeš, že to budeme tvořit. Krásné. Jak jsi říkala? Me.